Kancelář veřejného ochránce práv uvádí pravidelný podcast na kávu s ombudsmanem. Milí posluchači, vítáme vás u poslechu dalšího dílu podcastu na kávu s ombudsmanem. Dnes je tu můj kolega Matěj Stříteský. Dobrý den a má kolegyně Kristina Boušková. Také zdravím. Oba pracujeme v odboru dohledu nad omezováním osobní svobody a dneska se budeme bavit o tom, jak může dojít k omezení osobní svobody člověka, který má duševní onemocnění. Toto téma se prolíná tím, co my oba v kanceláři děláme. Oba jezdíme na předem neohlášené návštěvy do zařízení. Já jezdím do zařízení sociálních služeb, jako jsou třeba domovy pro seniory nebo právě pro lidi s duševním onemocněním či závislostí. A já jezdím do psychiatrických nemocnic. Zaměříme se na to, co může člověk omezení na osobní svobodě dělat, pokud se svým omezením nesouhlasí. A co pro něj může udělat ombudsman? Klíčová myšlenka, která pro téma vyplývá z úmluvy o právech osob se zdravotním postižením, je, že člověka nelze omezit na osobní svobodě, protože má duševní onemocnění. Důvedem pro omezení musí být ohrožení, které člověk představuje pro sebe nebo pro druhé. Mm -hmm. Aby to naše povídání nebyla úplně jen nudná právničina, připravili jsme si kazuistiky, které jsou založené na našich zkušenostech z terénu. První kasuistika bude o panovi Jonášovi, který je bez svého souhlasu zadržován na psychiatrii. Jeho příběh je následující. Prožívá těžké životní období, po úmrtí syna po dlouhé nemoci se uzavřel do sebe. Není schopný chodit do práce a je v dlouhodobé pracovní neschopnosti kvůli depresím. Dochází k ambulantnímu psychiatrovi, ale jeho stav se bohužel nezlepšuje. Pan Jonáš nedorazil na plánovanou schůzku k psychiatrovi. Ten dostal strach a snažil se mu dovolat. Pan Jonáš telefon zvedl a pouze sdělil, že jeho život už skončil a ať mu dá pokoj. Pak už ten telefon nezvedal. Psychiatr situaci vyhodnotil tak, že je pan Jonáš v ohrožení života a zavolal mu rychlou záchranou službu. Zvonili u jeho bytu, pan Jonáš neodpovídal. Přivolaná policie byt otevřela a našli pana Jonáše, jak leží v posteli, je velmi zesláblý, protože další dobu nejí a pod vlivem prášku na spaní. Co se dělo potom? Přežil? Ano, přežil. Pana Jonáše převezli do psychiatrické nemocnice na uzavřené oddělení. Pan Jonáš v nemocnici nechce být, tvrdí, že si jen omylem vzal víc prášku na spaní a spal proto moc tvrdě a zapomněl, že má jít k lékaři. Říká, že si nechtěl ublížit. Hmm, šlo ve skutečnosti o pokus o sebevraždu? Hmm, to nevím a na začátku to nemůžou vědět ani ti zdravotníci, protože nemají dost informací. Ještě než se pustíme do toho, co může pan Jonáš dělat, je potřeba upozornit, že hospitalizace bez souhlasu se netýká jenom psychiatrie. Stejně tak může být člověk zadržován třeba na neurologii nebo chirurgii, třeba po úrazu, který má za následek zmatenost. Mhm, ale když se vrátíme k panu Jonášovi, co může pan Jonáš dělat? Může požádat lékaře, ať mu vysvětlí, proč podle nich má být v nemocnici. Ačkoliv je pochopitelné, že pan Jonáš může být na lékaře naštvaný, tak je mnohem těžší se z nemocnice vyhádat, než se dohodnout na tom, že důvody pro hospitalizaci už odpadly, nebo že na začátku neměli lékaři dost informací a spletli se, když si mysleli, že pan Jonáš vážně a bezprostředně ohrožuje sebe nebo okolí a že nejsou alternativy, kterými by to šlo řešit bez hospitalizace. Může v té situaci panu Jonášovi někdo pomáhat, nebo na to bude sám? Nemusí být sám. Může si zvolit důvěrníka, Potkat se s ním o samotě a tím důvěrníkem může být prakticky kdokoliv. Nemocnice nemá bránit v kontaktování s tím důvěrníkem a to setkání je důležité hlavně z praktických důvodů. Panionář s ním může probrat, co potřebuje donést a co zařídit mimo nemocnici. Mm -hmm. Takže důvěrníkem vlastně může být někdo z blízkých. třeba. Přesně tak. Mm -hmm. Co má pak pan Jonáš dělat on a co má dělat ta nemocnice? Mm -hmm. Nemocnice musí kontaktovat soud, že pan Jonáše zadržuje. A to do 24 hodin od začátku hospitalizace. Soud by měl panu Jonášovi sdělit, koho mu určil jako advokáta pro řízení. A pokud pan Jonáš má dostatek prostředků, může si zvolit vlastního advokáta. Toho si ale musí hradit sám. Advokátovi je dobré se ozvat a dát mu vědět, že váš stav je takový, že s ním můžete jednat a probrat s ním další postup. Mm -hmm. A kdyby to ta nemocnice neudělala, nekontaktovala soud, nebo kdyby pan Jonáš neměl úplně důvěru v to, co soudu nemocnice sdělí, může se na soud obrátit i on sám? Mm -hmm. Ano, určitě. Pan Jonáš také může napsat soudu sám, že je zadržován a se zadržováním nesouhlasí. Může taky navrhnout důkazy, které budou dokládat to, že není v takovém ohrožení, jak je přesvědčena nemocnice. Případně může žádat, aby jeho stav zhodnotil lékař nezávislý na nemocnici. To sice v praxi moc nefunguje, ale zákon takovou pojistku předpokládá. Mm -hmm. Co se bude dít potom? Co bude dělat soud? Ten soud musí do sedmi dnů od začátku hospitalizace rozhodnout o tom, zda byl pan Jonáš do nemocnice převzat souladu se zákonem. Pan Jonáš má mít možnost mluvit se soudcem a vyjádřit se k tomu, co tvrdí nemocnice. Dokonce, kdyby pana Jonáše z nemocnice pustili ještě před rozhodnutím soudu, tak se soud bude zabývat s tím, zda v ní pobýval v souladu se zákonem, pokud to požádá. A co ta varianta, že pana Jonáše nepropustí a on bude v nemocnici čekat na to rozhodnutí soudu? Uh -huh. Tak až ten soud rozhodne, tak řekne, že ho mají buď to pustit, a nebo že v té nemocnici musí být dál. Pokud ten soud rozhodne, že ho mají pustit, tak ho musí pustit hned, nemají na nic dalšího čekat. Pokud soud naopak rozhodne o tom, že pan Jonáš má být v nemocnici, tak se proti jeho rozhodnutí může odvolat, případně použít mimořádné opravné prostředky. Pokud pan Jonáš v nemocnici zůstává, bude soud sám od sebe zadržování pan Jonáše přeskoumávat za tři měsíce a pak každý rok. Mm, a vlastně jak dlouho tam může pan Jonáš maximálně zůstávat? V podstatě na neurčito, dokud bude trvat to ohrožení. Většina hospitalizací bez souhlasu však trvá maximálně několik týdnů. Žádné rozhodnutí soudu nemocnici nebrání, aby pana Jonáše pustila, pokud pomine to ohrožení. Aha. A co by pro pana Jonáše v téhle situaci mohl udělat ombudsman? No, tady jsou možnosti ombudsmana dost limitované. Lidem v podobném postavení jako pan Jonáš nejčastěji vadí to, že jsou zadržováni v nemocnici bez souhlasu. To však musí zhodnotit soud a ombudsman do rozhodování soudů nemůže zasahovat. Ombudsman se může zabývat podmínkami v nemocnici, třeba když panu Jonášovi vybrání používat telefon, zakazují návštěvu nebo se k němu chovají nedůstojně. Ombudsman se ale nemůže zabývat přímo postupem v nemocnice, ale až tím, jak se stížností pana Jonáše naloží příslušný úřad, což většinou je odbor zdravotnictví krajského úřadu. Ke stížnostem ve zdravotnictví kolegové zpracovali leták, je na webu Ombudsmana a odkaz najdete v popisku pod videem. Mhm. Ale co, když by tohle pan Jonáš nevěděl, jak postupovat s tou stížností a na ombudsmana se obrátil rovnou? Tak to se na nás obrátil předčasně, ale my mu vysvětlíme, jak má postupovat. Ombudsman informace také využije při plánování zmiňovaných neohlášených návštěv. Při návštěvách však ombudsman řeší systémové věci a nemůže proto pomoct přímo panu Jonášovi. O tom, jak navštěvujeme psychiatrie, už podcast máme. Odkaz zase najdete v popisku. Mm -hmm. Ale oni vlastně lidé s duševním onemocněním se nemusí dostávat pouze do psychiatrických nemocnic nebo do jiných zdravotnických zařízení, o kterých si mluvil ty, ale můžou být v situaci, kdy se o sebe nedokáží postarat sami a potřebují sociální službu. Nejčastěji do sociálních služeb lidé sice přichází dobrovolně, podepisují smlouvu o poskytování služby, ale může se stát, že souhlas s tím poskytováním už dát nedokáží. Aha, a můžeš mi ty situace nějak přiblížit? Můžeme si představit třeba staršího člověka, který má demenci, to je taky duševní onemocnění. Může jít to člověka, který žije dlouhodobě sám a postupně, v okolím vlastně nepozorovaně, se zhoršuje jeho stav a rozvíjí se příznaky té nemoci. Dostane se až do stavu, kdy nedokáže porozumět tomu, co by pro něj znamenal nástup do domova. Nedokáže tak říct, vlastně, nebo nějak jinak projevit, zda s nástupem do domova souhlasí nebo ne. Nejčastěji budeme předpokládat, že půjde do domova se zvláštním režimem. Podporu a péči ale bezodkladně potřebuje, protože už se o sebe nedokáže postarat sám, nedokáže si zajistit jídlo, léky a podobně. Jo, takže ten člověk si třeba nezajistí ani nákupy nebo úklid a ani si sám nenajde tu vhodnou sociální službu, která by mu pomohla. Co se děje pak? No, když je člověk v takovéhle situaci a nedokáže uzavřít tu smlouvu se sociální službou sám, tak za něj tu smlouvu může uzavřít obecní úřad obce s rozšířenou působností nebo opatrovník, ale toho zatím ten člověk vůbec mít nemusí. Takže říká, že jakákoliv obec může uzavřít smlouvu za kohokoliv? Ne, ne, to ne. Smlouvu uzavírá obecní úřad obce s rozšířenou působností podle místa, kde je to zařízení, do kterého by ten člověk měl nastoupit nebo mohl. A zároveň zákon stanovuje podmínky, kdy tu smlouvu uzavírá obec. Musí se jednat o člověka, který podle lékařského posudku, které vydal, který vydal poskytovatel zdravotních služeb, není schopný sám jednat a zároveň nemá zákonného zástupce nebo opatrovníka. A zároveň ta situace toho člověka musí být velmi naléhavá. To znamená, že obecní úřad obce s rozšířenou působností může smlouvu za člověka uzavřít pouze v případě, že neposkytnutí té okamžité pomoci by ohrozilo jeho život nebo zdraví, případně by to též hrozilo lidem v jeho okolí. A zároveň je tam podmínka, že tu nezbytnou podporu a pomoc ten člověk nemůže získat nějakým mírnějším nebo méně omezujícím opatřením. Co si pod takovým mírnějším opatřením můžu představit? to si můžeme představit tak, že pokud by tomu člověku šlo zajistit pomoc například pomocí terénní služby nebo Třeba pečovatelské služby, osobní asistence nebo pomocí dalších lidí z jeho okolí, tak by se v takové situaci neměl do té pobytové služby dostat. Aha, a musí se vstupem do zařízení souhlasit soud, tak jak to bylo u nemocnice? Ne, tady je rozdíl. Na rozdíl od vstupu do nemocnice, tady automaticky soud do hry nevstupuje a zapojen by byl pouze v situaci, pokud by ten člověk s nástupem do toho domova nesouhlasil. Nesouhlas ten člověk může projevit samozřejmě ve chvíli, už kdyby tam měl nastupovat, anebo kdykoliv v průběhu poskytování té služby. Uhum. A popíšeš mi ten nesouhlas s pobytem na případě někoho konkrétního, ať si to můžu přiblížit. Můžeme si představit třeba pana Karla. Je mu 42 let, má duševní onemocnění, schizofrenii. Pochází z Moravskoslezského kraje a v minulosti byl dvakrát dlouhodobě hospitalizovaný na psychiatrickém oddělení v psychiatrické nemocnici. Na konci té druhé hospitalizace už neměl vlastní bydlení, protože si ho v průběhu pobytu nedokázal udržet, nemohl si dovolit platit nájem, kde bydlel předtím, a neměl se tak kam vrátit. Neměl ani blízké rodinné vazby, ve kterých by našel nějakou podporu pro samostatný život, a na konci té druhé hospitalizace už vlastně nepotřeboval pobyt v nemocnici. Ale nebyl na tom tak, že by dokázal žít úplně samostatně, bez nějaké pomoci a podpory. Z druhé hospitalizace proto vlastně rovnou nastoupil do domova se zvláštním režimem na Jižní Moravě, protože jinde pro něj nebylo místo. Ty jo, až na Jižní Moravě, takže to má domů několik set kilometrů. To hmm. by mě dost čtvalo. Jo, a on vlastně postupně s tím je taky nespokojený. V domově bydlí už tři roky a v zařízení nechce být. Chtěl by se právě vrátit do Moravskosleského kraje, kde má přátele z mládí, má tam sestru, se kterou si občas dopisuje a ona ho třeba jednou za rok navštíví. On si myslí vlastně, že by zvládl bydlet sám, že by mu invalidní důchod, který má, stačil na pokrytí nájmu a to, že v zařízení nechce být, řekne jednak pečovatelům a napíše to i do schránky důvěry ředitelce zařízení. To už toho pan Karel udělal hodně, co se bude dít pak? No, pokud klient jakýkoliv, i pan Karel, projeví, že v zařízení nechce být, ale zároveň na tom není tak, aby mohl rozvázat tu smlouvu o poskytování sociální služby a jen tak odejít, jedná se o takzvaně vážně míněný nesouhlas. Ten vážně míněný nesouhlas se týká klientů, kteří žijí v pobytových zařízeních sociálních služeb, Smlouvu o poskytování té služby uzavřeli buď sami, nebo je za ně uzavíral třeba opatrovník nebo ta obec, jak jsem říkala před chvílí. A ve chvíli, kdy projeví vážně míněný nesouhlas, už ale nejsou schopni sami tu smlouvu vypovědět, nejsou schopni samostatně právně jednat. Jo. Takže to zařízení teďka ví, že pan Karel už chce bydlet jinde. Co musí udělat? A pokud pan Karel nebo jakýkoliv klient projeví nesouhlas s pobytem v tom zařízení, tak ho zařízení nejprve musí vyhodnotit. Musí vlastně posoudit, jestli je to je nějaká jako jednoduchá nespokojenost třeba s jídlem ten den, uh -huh. anebo jestli ten klient opravdu v zařízení nechce žít. Uh, to nemusí být vůbec jednoduchý, protože ne každý klient dokáže svou vůli formulovat tak jasně, jako to udělal pan Karel, který to řekl personálu a ještě navíc napsal ředitelce uh -huh. písemně do té schránky důvěry. A ty projevy vážně míněného nesouhlasu můžou být velmi různý. U některých klientů může jít třeba o pokusy u útěk, může jít o odmítání stravy a podobně. Jo, souhlasím, že to musí být do dost těžký úkol odlišit běžnou nespokojenost od vážně míněného nesouhlasu. Jak toto zařízení má správně udělat? No, ono ke každému klientovi musí přistupovat individuálně musí vycházet ze znalostí klienta, z toho, jak se projevuje v jiných situacích běžně, musí vzít po, v potaz jeho schopnosti, způsoby komunikace a další okolnosti. Vlastně pokud ten poskytovatel nebude si úplně jistý, i když jako pečlivě zváží ty projevy klienta, tak v pochybnostech by měl vždy vyhodnotit ten projev jako vážně míněný nesouhlas, protože v opačném případě, když by to podcenil, tak hrozí zásah do práv toho klienta. Uhum, rozumím. Pokud ten poskytovatel dojde k tomu, že jde o vážně míněný nesouhlas, co se děje dál? Pokud poskytovatel teda dojde k tomu, že to není jen nějaká ta běžná nespokojenost, ale vážně míněný nesouhlas s pobytem v tom zařízení, tak musí do 24 hodin od chvíle, kdy ten člověk ten nesouhlas projevil, oznámit celou věc soudu. Aha, a co když to ten poskytovatel neudělá, ať už proto, že projev klienta nevyhodnotí jako vážně míněný nesouhlas, nebo prostě nereaguje? Pokud by zařízení na vyjádření pana Karela nereagovalo, co by měl dělat? Pokud by toto zařízení neoznámilo, tak jednoznačně pochybí. Nicméně, vlastně na soudce nemusí obracet jenom to zařízení. Mm -hmm. Zákon říká, že se na něj může obrátit úplně kdokoliv. To znamená, že pokud má někdo podezření na to, že by pan Karel byl v zařízení držen nepřípustně, může to soudu oznámit. Může to být někdo z blízkých, může to být sám pan Karel, může to být třeba. Někdo z personálu, ke komu má pan Karel důvěru, no. může to být, může mu s tím pomoci třeba další klient a podobně. Jo, a když už se to teda dostane do rukou soudu, co se bude dít dál? Soud pak zahájí řízení o přípustnosti držení člověka v zařízení. Jmenuje panu Karlovi opatrovníka, pokud si zmocněnce nezvolí sám, a z pravidla nařídí jednání. Následně pak rozhodne, zda je to držení přípustné nebo nikoli v zařízení. Na to rozhodnutí má 45 dnů. Soud jednak může dojít k závěru, že držení klienta v zařízení není přípustné, a v takovém případě může klient opustit zařízení prakticky okamžitě. Zařízení navíc musí učinit nezbytné kroky k tomu, aby mohl službu opustit, bude-li si to přát, a s odpovídajícím zabezpečením. To znamená, že by pan Karel měl dostat doklady, pokud je měl třeba uložené u personálu, léky, které bere. Finanční prostředky, pokud měl v zařízení uložený depozit, uh, a další nezbytnosti. A Zároveň by mělo dojít k vypořádání závazků z té smlouvy s poskytovatelem, aby mohla být ukončena, nedošlo k nějaké další újmě. V praxi ale ten odchod pravděpodobně nebude okamžitý, protože pan Karel bude potřebovat zajistit bydlení nebo třeba nějakou navazující službu. Ideálním řešením pro to je, to, Aby se klient s tím poskytovatelem domluvil na procesu odcházení, nastavili tak třeba individuální plán a domluvili si na tom, jakým způsobem bude ukončena ta smlouva, aby to bylo pro obě strany vlastně hladké. To mm -hmm. jsem rád, že ho nevyhodí na ulici. Ale co když se řekne, že je držení klienta v zařízení přípustné? Jo, i to se může stát. Může se stát, že sou dojde k závěru, že by pan Karel nedokázal žít samostatně, aniž by se tím ohrozil. V takovém případě soud vysloví, že držení klienta v zařízení je přípustné a klient v tom zařízení zůstává. V obou případech těch rozhodnutí je přípustné odvolání proti rozhodnutí soudu, ale i odvolací soud může dojít k závěru, že vlastně držení pana Karla v domově přípustné. Pak ještě v úvahu připadají mimořádné opravné prostředky. Jo, a když to nevíde, tak to znamená, že už pan Karel musí zůstat v domově na pořád, když to jednou už soud rozhodl? Ne, to, to neznamená pokud soud jednou pravomocně rozhodl, tak to neznamená, že pan Karel už se na soud nemůže nikdy obrátit znovu nebo že nemůže projevit vážně míněný nesouhlas. Soud by pouze nezahájil to řízení znovu ze stejných důvodů, jako to předchozí, ve 30 dnech poté, co pravomocně rozhodl o přípustnosti držení toho člověka v zařízení. Vlastně není dotčena ani oznamovací povinnost toho zařízení. Dokonce i během té lhuty těch 30 dnů by poskytovatel měl oznámit, pokud klient vážně měný nesouhlas projeví a splnit tu svoji oznamovací povinnost. Mm -hmm. Soud v té lhutě další řízení zahájí, jen pokud by tam byly nové skutečnosti, nové podstatné okolnosti, o kterých v tom předchozím řízení nerozhodoval. To ale zda se jedná o nové podstatné skutečnosti nebo okolnosti, Není na posouzení toho poskytovatele, ale měl by si to posoudit soud, proto by se Aha. mu vždycky měla ta věc dostat a poskytovatel by to měl oznámit. No, ale je reálná šance, že soud rozhodne jinak, když to bude rozhodovat znovu? To záleží na okolnostech toho konkrétního případu. Vždycky záleží na tom, jak klient to rozhodnutí vezme, zda v zařízení bude chtít být nebo nikoliv. Může ten nesouhlas projevit za delší dobu, může hmm. se ho projevit znovu za rok, za dva a podobně. A situace pana Karla nebo jakéhokoliv klienta se v průběhu času může změnit. Může se například uvolnit místo v nějaké pobytové službě blízko jeho rodného hmm. kraje, může tam pobývat raději, anebo může pomoct třeba nějaká terénní služba, díky které by dokázal žít samostatněji. Uh -huh. To můžou být třeba CDZ, Centra duševního zdraví, co teďka vznikají v rámci reformy péče o duševní zdraví. To by měla pomáhat právě na pomězi zdravotních a sociálních služeb. Uh -huh. Například. A může se taky stát, že vlastně pan Karel s časem bude získávat kompetence, které by potřeboval pro samostatný život. Vlastně i ten poskytovatel by mu měl být nápomocen, pokud ví, že chce žít mimo zařízení. Tak je povinností toho poskytovatele poskytovat službu tak, aby vedla k rozvoji samostatnosti toho klienta a k posilování jeho sociálního začlenění. V případě pana Karla si to můžeme představit třeba tak, že mu zařízení pomůže se získáváním kompetencí pro samostatný život, třeba například se samostatným braním léků, nebo mu může pomoct s hledáním jiné vhodné služby v rodném kraji, třeba s chráněným bydlením, nebo jak si zmiňoval, s hledáním centra duševního zdraví a podobně. Jo. A co pro pana Karla může udělat ombudsman? No, to je podobné jako u nemocnice. Ombudsman nemůže zasahovat nijak do rozhodování soudu. Hmm. Nemůže teda říct, že by pan Karel v domově být neměl, nebo naopak měl, to je něco, do čeho ombudsman zasáhnout nemůže. Ale pokud by byl pan Karel nespokojený s kvalitou té sociální služby, může podat podnět inspekci sociálních služeb, která může v zařízení realizovat kontrolu kvality té služby. A ombudsman pak může přeskoumat postup inspekce, když by s ní klient nebyl spokojený. Mm -hmm. A k tomu, jak si stěžovat v sociálních službách, vytvořili kolegové leták, který je na webu ombudsmana a odkaz najdete v popisku. Musím ale přiznat, že absence efektivního stížnostního mechanismu v sociálních službách je velký problém a ombudsman dlouhodobě usiluje o změnu legislativy. Hmm. Takže jak v případě nedobrovolné hospitalizace, tak v případě pobytu v zařízení sociálních služeb bez souhlasu nemůže ombudsman příliš pomoci pokud se na něj ale obrátíte, pokusí se vás nasměrovat a poradit, co dělat dál. V příštím díle se zaměříme na oblasti, kde může dojít k omezení osobní svobody člověka s duševním onemocněním a kde má ombudsman více kompetencí. To je ochranné léčení a zabezpečovací detence. Naslyšenou příště. Naslyšenou. Máte-li návrh na témata, kterým bychom se mohli v našich podcastech věnovat? Napište nám ho na e-mail podcasty Zavináč CZ. Děkujeme.